Ale vítejte u mého dalšího komentovaného videa, nebo chcete-li Let's Play ze hry Rome Total War 2. Ano, slyšíte mě, Xare, se vás tady všichni vítám a zdravím. No, tak se začátku jste si určitě všimli, že tady nové logo Fagus, které jsem vyrobil, o hodně lepší než co bylo takové to hnusné malé, tohle myslím, že o hodně hezčí, krásnější. A než začnu nějak komentovat, tak vím, že Rome, nějak série nebo Let's Play ode mě, tady této série Rome 2, je docela hodně vyhledávána, za to vám děkuji, už mám 310 odběratelů, opravdu to je moc, roste to rychle nahoru, za to jsem fakt rád, že se vám zdám tak dobrý, že mi odebíráte, děkuji za všechny palce nahoru, no bych chtěl poprosit takovou věc, to nejsledovanější vlastně série ode mě, tak aspoň bych byl rád, kdyby aspoň u Zaklínače, u Ryzen, aspoň by se sešlo 5 až 10 lajků, jestli by nebyl problém, se na to koukáte, abych viděl, jestli to má vůbec cenu pro vás, nebo určitě to má cenu pro určitou skupinu dělat, protože děkuji všem, kteří dávají lajky, ty, kteří jsou, už mi odebírají díl, tak si určitě zamilovaní mojí sérii, nebo co jsem nějak pochopil, za to jsem moc a moc rád. A já byl bych fakt rád, kdyby se aspoň u toho Zaklínače sešlo těch 10 lajků, protože myslím, že ten Zaklínač je perfektní. Nevím, jak bym podáním jako komentování, snažím se komentovat, jak mi zobák narostl, co vidím, co cítím, to prostě řeknu. No, co tady vidím? No, vidím svoji krásnou, mohutnou zem, která se čím dál rychleji, rozrůstá. Dnes dobijem tohle, poslední hnusný nomádi padnou pod mojí rukou a nomády mám tady úplně z krku. Jinak tady vidíte, to jsou prostě nepropustné hranice, tady se prostě přesto tady nedostanu, tady doufám, tady nic tady. Možná tady bude nějaké DLCčko, abych počkat houby. Ne, tady je, aha, tady je poslední, já myslím, že tady. Možná to vypadá na datadisk nebo DLCčko, které by otevřelo nějaké nomádské další kmeny, no fuj, nomádi smrť. Koňáci jední husní, jo. Nějak tak, no, vrátím se k původní myšlence na to Zaklínače a na Ryzen 2, byl bych fakt moc rád, kdyby si tam sešly ty nějaké určité množství těch 5 až 10 těch lajků i komentáře. Já bych byl za to rád, abych viděl, jestli to fakt vás baví. Tak já si začnu asi hrát a komentovat tady tuhle hru, jinak zase to budu vypínat, připínat, když budu bojovat a aby to náhodou nevypadlo, abyste už o nic ani žádnou malonkatou bitvu nepřišli, to by bylo zlé a zbytečné. Tak já jdu na věc, pánové a dámy, tak asi dám konec tahu, tady s tímto generálem nemůžu dělat nic. A tady umírají poslední jednotky, ty i kdyby zautočili sem, tak nic se nezmůže. A náš kapitán potáhne sem. Naše největší armáda. No, máme germánské balisty, tady nevím proč vůbec držím tohoto generála, ale třikrát Votanovy kopiník. Kupiníci, docela dobrá armáda na to, na obranu, tady je samotný, vůbec nevím, to bychom mohl poslat, to bych, no, uvidíme, jestli ho pošlem do, vlastně sem do kmenových, aha, starší válečníci, to jsou naši, tady adoptovat, no, uvidíme tenhle bordel, co se tady stalo, musím se tady trošku zorientovat svébu u naší dynastie vládnoucí, aby náhodou nenastal nějaký průser, znáte to, nějaký generál si bude myslet, že je moc důležitý, seber armádu a mi bude dělat v týlu problémy, to bych opravdu nechtěl. Taky musím vyřešit problém ten, který mi nastal s jídlem, to je hodně nepřímý problém. Tak jo, tak já dám konec tahu v pohodě a v klidu, myslím, že to je všechno v pořádku, že se víc nemůže státi, tedy doufám a dám konec tahu. Hej. Jinak teď, když vidím Řím, tak jen tak si hraju sám za sebe za Řím a musím tady, ty jsem si vzpomněl, že jsem viděl vlastně tu frakci Řím, musím říct jednu osobní věc. Lidi nadávali, že totálně jsou debilní udělaný lodě, nebo vojenské bitvy na moři, tedy, abych to pojmenoval, prostě vojenství na moři, ne, legrace, to je jedno, byl nějaký blbý joke. O to nejde, tady nebude chtít na mě zautočit a taky zautočit, oni se budou prostě snažit zautočit, to je jedno. Tady je rozmístění, omlouvám se, ale já to dám prostě automaticky, to je jasný, že to vyhráme, kdyby jsme nechtěli. Oni prostě nemají jenom tyhle, germánská mládež je uhází, kolik jich je. A pár, tak dám automatické, dáme obraný postoj, ať by vykrváceli, tu máš a teď sek! Au, Wiedersehen, mein friend, dáme zabít, to nemá cenu. Tady to samé, omlouvám se, tady máme
Vidíte, tady jsou prostě dvě jednotky, tak to je... agresivní poprava. Oni utečou a... taky utečou. To nemá cenu, jo. Námořní bitvy, abych, když jsem si, tak jsem si udělal loděnice speciální, kdy budete mít admirála, když uděláte admirála a uděláte námořního prostě, nebo admirála, který bude mít specifikaci prostě na moře, tak má i speciální loď, super. Pak jsem začal najímat ty jednotky speciálně pro boj na moři. Ne, že když dáte tuhle celou armádu, vidíte a můžete s ní jako plout. To nepřítel udělal a poslal pro mě, tak já jsem měl okolo 1500 mužů ku 3500 mužů. Teď bych kecal, můžu vám to pak ukázat, kdybyste chtěli dělat někdy takové vedlejší let's play, abych vám ukázal vlastně celou sérii Rom Total War, co vlastně umí ty civilizovanější národy v úzovkách, nebo co námořní bitvy, a to nejde, nebo můžu vám ukázat něco jiného, to je jedno, vlastně tady můžu si vytvořit i hru bitvu podle vlastního. Abych to dořekl, tak já jsem je totálně rozstřílel. Když ke mně vlastně byli schopni připlout, tak máme helvenská tradice, to je perfektní, připlouti, tak jsem je rozstřílel těma katapultama se všima. A oni tam i jednotky normální, které jenom hází vlastně oštěpama, které by měly být průměrní, ty jednotky rozsekali. Ale totálně je rozsekali, že ty, oni mohli plout, vlastně loď vlastně plula proti směru, takhle. Loď připlouvala sem nepřátelská, vlastně ty velitelové, které jsou normálně i pozemní, byly na lodi, byly speciálně pro to vycvičení, tak jen se loď otočila a plula. Ty jednotky na ní se jenom otočily a začaly házet prostě oštěpino, prostě perfektní, pak katapulty, balisty, no to prostě to bylo strašné. Invazní, přistál invazní vojsko, vyhlášení války, to nás vůbec vzniká nová frakce, to nás vůbec nezajímá. Stromy dávají mnoho těm, kdož znají jejich tajemství. Pěkné. Bojový zápal, horlivý, super. Na, poslat do rezervy, nahradit. No jo, to se hod stává, no někdy, že. Tady dáme stromeček a... okam, tady trošku zlepšíme. Vojenská tradice. Wow. Tady můžem dát ty, co tady máme? Spodní válečníci, nezdolní pěšci. Udržuje všech podzemních mínus 4% a morálka všech, a když to dám tady, schopnost kontaktníků pro všechny jednotky, no, já dám tady tohle, mi se líbí tady, sledování vojenského tábora, takhle, a pak tyhle tři budu rozvíjet si dále. Jinak, co je tady, tady je mrtvej konečně hajzlík, má armáda, můžu dát vlastně rychlejší pohyb v klidu, protože vím, že jsem, vlastně tak za rok jsem dostanu až sem. Nehrozí nic, jinak tady by tady mohlo něco hrozit, tak vezmu tady jednotku, dám zase zrychlený ten pohyb a dám ho sem. Aha, on se nemůže projít, protože tady jsou husté lesy, dobře. No, kdybych náhodou zautočil, protože já vůbec nevím, jaká je tady vlastně síla nepřátelská, proto si budu tady muset najmout nějakého zvěda, pravděpodobně tady, a kouknu se sem, jaké jednotky tady má, dobře. Tady nepřítel je totálně zničený, rozsekaný, teď ať si dělá co chce, jak chce, to mi vůbec nezajímá. Mně nějak došly peníze, jak na to koukám. Ano, určitě dobiju tuhle část, týhle Germánie, tady. Germánu, takhle. Mohl bych dobít takhle. Sem, takhle celé. Dobít to perfektně, ale já se bojím, že tady bych musel zasovat i sem. Ale opravdu, nejdřív si zajistím tady záda, nebo svůj týl pořádně. Vyřeším to ještě s jídlem, aby bylo dostatek jídla na stavu dalších možností a frakcí bych si mluvil o frakci, pardon, moje frakce, moje království zkvétalo bez problému s jídlem. To už jsem si jednou v těch mých let splý jste si mohli všimnout, to bylo opravdu nemilé. Tady dám, tady uvidím, co dám, dám konstant. Za posvátnou hájek, aby udržoval vlastně pokoj. Čím víc budete stavit na jídlo, tedy na žrádlo, ty lidé budou žít v chudobě, nechápu proč, tak jen to je prostě udělané, ale je to asi logický. Čím větší statky budou, budete asi, tím pravděpodobně budete větší výnosy, to je logický, ale prostě hierarchie bude trošku jinak vyšší a budou někteří lidi žít v chudobě. Tady ta Germánie má jednu nevýhodu, tyhle docela, jak jsem říkal už v minulém let's play, v té šestce, jsou regiony, jsou svým způsobem hodně malý a to je průser, dobrý. A nepřítel mě zase útočí, snaží se na... a to bude prostě velká armáda, vidíte. Já ještě volím posádkovým a ještě
tak síly, 1600 mužů, dohromady 2000, 3000, no prostě, 12, tyjo, 12. Tak to by muselo být, nevím. Prostě nepřítel nic nespívá, než zautočit, to... On by pak, on by tak, kdyby nezautočil, tak nic, pobím. Jede, poslední námez otročit, ať je legrace. A je konec. O, a generál povýšil právě. No asi to nezdám. Generálové povyšují i tradice jsou, co vyhrajete vlastně bitvy. I tak jen prostě, když budete vyhrávat takové pěti bitvy, tak prostě taky dostáváte vojenskou tradici. Generál prostě zvítězil v bitvě, který by tam zvítězil i sedlák, jako tam kdybyste dali velet sedláku, tak by to zvítězil. Ohromné mojství. Tak to je hezky udělané, to rozbitá vlastně vesnice, jakže se představuje. To je pěkný. Perzie, to na Perzie jsem ještě nenarazil při své hře. Bůh ví, kde budou Perz. Já bych někdy usi malá Ázie, vidíte, tam budou někdy Peršané. Já jsem vlastně za Spartu už nehrál, teď hraju za Řím. Řím, tak nevím, jestli jsem vám to říkal, Řím má jednu výhodu, obrovskou, má do perfektní suprové jednotky a když pak narazíte na silnější protivníky nebo na silnější na Gali, na Germány, tak oni ho normálně svým způsobem upůjčou tím čepicem, že jich je strašně moc, jasně, člověk, tento vyhlášení války, tak si můžou vyhlásit tyhle, když šanci, že jsou pod koní. To má vlastnost, to je super. Wow, tak tenhle generál, doufám, že je z mého hrodu. Pozbuzené Slezsko, nespokojené, no tak co můžu s tím udělat? Do rezervy... Morálka, morálka, rezervy. Pěkný má zápal. Zápal, morálka, wow, čest! 20%, víte kolik toho je? Strašný jako. Nadšení, já bych potřeboval autoritu. Čest. Jít na nadšení, ne, ne. Jasně, tady je čest, morálka, ale to je... Potřebujeme tady autoritu, pravděpodobně. Autorita a to se sežne důvti. Pusky jednak autority, nadšení, nadšení, přímo, rana. Tam takhle tohle. Nadšení. Máme 4, dobře. Jo, vidíte, minus 17. Teď bylo autorita zvýšel a jihle, je to lepší. Jak jsem se kouknu, se do, musím zjistit, kdo jsou všichni mý velitelé. Tady je můj velitel, to je nějaký Lutovin a Ermigild. Dobře, pardon, to jsem nechtěl, kouknu se do toho, jestli doufám, že to je můj generál. Kterou tak tady vylepšuju. Ne, ne. Hiltorer. Tenhle. Tak tohle adoptujem. Tak nebudu stavit nic, za 4000 to chci adaptovat, ten je perfektní generál. Tedy když adoptuju, tak půjde do mé rodiny, půjde dobře, tak nic nepostavíme, tak to bude za rok. Ve válečném stavu oni pořád někde jsou. Kde jsou zatraceně to? Kde můžou mít nějaké sídlo ty blobci tady? Jo, tady má lodičko a dobývá tohle území. Útoční, útoční nájezdní členové kmenu, členové kmenu, no tak, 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 tak jsou, tak oni tam vdechnou, mě vůbec to nezajímají teď. Dobře, tak uděláme tohle. Tohle adoptujem. Zajištit povýšení, kolik to bude stát. Na. Ano, povýšení. Povýšení a 19,40, 60 už procent, skvělé. Když jsme ho povýšili a tuto Vrakion, schopnost kontaktního boje, minus veřejného, další úroveň, méně 34, nemá dost peněz. Tak jo, tak koukneme do ovládá armády, ten bude náš velitel. Myslím. Odinovi muži, ano, to je... A to je, ano, to je náš. A tady míříme sem se svojí posádkou a ten je... Hromy, když se tak hezky jmenujou, tak dáme Thorovi, vidíte. To... Nebo
Hromy Thora? Thora, Thora, doufám, že jsem to napsal dobře. A ten určitě patří do naší. Ano. Ano, to jsou starší náčelníci. Tohle adoptujeme, protože je skvělý náčelník. Má hodnost 4. Má z nás největší a... má skvělou armádu hlavně už. Tak nechcem, aby byl náhodou proti nám. Tak jo, tak já dám konec tahu a pak ho adoptujem. A pak příští kolo si vezmu vlastně tady tohohle agenta. Trošku takové pletichy bychom mohli říct, ale počkej, kam jdeš ty? Ready for battle. Starting out. Ready for further orders. Připadení 50%. Ha! Ej, počkáme na hrad, tady na hranicích. Ale moc, protože než bych to celý obcházel, tak jen tady, koukněte se. Ej! Neoprávněné vyknutí, no tak to se řešilo se samo. To bylo, bo já jsem chtěl kouknout, jak to by dlouho tak jen trvalo a tak jsem klik blbě, to nevadí. Mám konec tahu. Tak tam prostě pošlem vlastní jednotky a kašlem na nějaký zvědy, prostě jsme Germáni a tutut. Ale to bylo hodně neopatrné, kdyby to byla větší nějaká mocnost, tak bych měl teď problémy jako. A tady jsou nějaký kmenovité. No teď je otázka, jestli budu mít tak jenom jezdce na koních jako ty blbci ostatní, nebo jestli náhodou nebudou mít nějaké kvalitnější jednotky, abych nebyl v obraném pozadí. Jo, tady musím dát v obranou pozici tady tohoto pána. Jo. Když budete chtít adoptovat lepšího generála jako toho, tak bude stát za prvý víc peněz a ztratíte víc podpory vlastně těch své germánských rady nebo náčelníků, protože jste zasáhli do té politiky víc, než kdybyste si znajali nebo adoptovali nějakého, který mu ještě teče mlíko po bradě, tak a vychovali jste si ho. Tady už máte prostě jako vychovaného generála, náčelníka s vysokou funkcí, tady už se posilčil v boji. Tak proto je také dražší, ale mít, je to radši, zaplatit to udělat, než kdyby měl, já vám to pak ještě vysvětlím tady, nebo ukážu, pardon, vysvětlit, no, určitě někteří z vás už to všechno víte a znáte. Ono se stává, že čím víc ten náčelník bude dobývat, prostě bude mít vyšší hodnosti další, jak se může stát to, že bude víc mít takový ty blesky, a to už nevím, jak se tomu teď říká, prostě blesky, no, a on to hned ukážu, abych to nebyl za blbce, abych nevím, co o čem go. Rozhořené. No já za to nemůžu, mladej. Ze stavby. Gietové. Tady. Koukneme se sem, vidíte. Tady. Ambice. Pardon, ambice. Čím větší ambice má, vidíte, má už má dokonce 3 ambice, jako protože bojuje často, ale má menší vážnost. Tak dáme sem, můžeme ho zavraždit z šíři promluvy a dáme adoptovat. No a vidíte. A už je u nás. A má dokonce i vysoký ty. Ale snížilo nám se o 4%. To nevadí. Pořád máme. Můžu dát zajištit povýšení. Povýšili jsme si ho v klidu. Vidíte, už má velitel. A už to máme 40, 49 vážnost. A to je dobré. Jinak tady hrozí rebelie. No což... Tady dáme veřejného pořádku nejvíc. Veřejný pořádek 3, 4, 2, 2. Tak dáme sem, ale to je až za tisícovku. Tak my tady nápadně uděláme tohle. A Ježkovi oči, to není úplně. To je hodně naslepo, půjdeme vůbec do... Tak já se ho radši uložím, dám uložit a napíšu tady pokus Xardes. Tak když člověk může podvádět, tak proč ne? Hra uložená. No jo, a já se tak nemůžu útočit, to je jedno. A nemůžu se tak změnit, tak to je jedno. A má tady docela velkou armádu. A odvedenci s kopím, uf, už to vidíme. Odvedenci s kopími. Vojevůdce, tady nějaké blbci jsou, no. Tady počkáme na příštím tahu. Příští tah. A tady to vypadá to, že nám tady asi vznikne postáníčko. Ještě ne, ještě to nebude mínus.
Aha. No jo, no já se nedivím tady, že to místo by to klesalo tady. Sem, kouknu se, sem. No a provincii nezdaníme a dáme konec hry. Rom, Řím. Ten je pravděpodobně zautočí sem, ale tady asi bude rebelie. Jinak, to jsem říkal, co se mi povedlo v jednom let's play taky udělat, že když vznikne rebelie nebo reber, generál pustí jednotky okamžitě na něj útočit a mydlit ho hlava nehlava, protože ten hajzl se za další kola mu vlastně přibudou další a další a další a další jednotky z okolí. I s frčkama. Ne úplně ty nejlepší, ale když tam nebudete mít větší armádu, tak vám to město dobije, nebo město, vesnici, to je jedno, co to je. No, teď nepřítel zautočil a vidíte, to prostě nemají šanci, tady má 137 jednotek. A udělal glu, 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 glu. A fakt tyhle vlastní lodičky připomínají trošku Viking Ship. Ty. Dáme je do otroctví. Kypr. Kypr. Já se napiju v klidu. Já vám asi teď ukážu tam tu bitvu tady, nahoře. Já jsem dneska to bylo hodně kecací, jaký let's play, no tak nemůžu každý let's play nemůžu přece vyhrát si každému druhému národu vlastně válku a válčit, to bych jsem se chvilku má říše rozpadla brzy. Říše bez pevných základů, to je souzina k zničení, zatracení a znáte to. Ale hezky to udělá nějaká rybářská vesnice, když se na to koukáte, vidíte, tady jsou sítě, tak je to molo, tady je to pěkně udělané, mně se to líbí graficky. Tu. Nepřítel na mě nezautočil nahoře, tak my na něj zautočíme, to bude ještě zajímavé. Frakce byla zničená. Šampiona máme na jakého? Ono tady jasně, že tady prostě propukne ta rebelie, tady už jsem s tím smířený. Jasně. Tady nemáme nic. Tady nám chybí ještě jeden region dobý, ten už se na něj chystáme. Pak tady máme dva malé regionky, tady a tady dáme co? Jasně, pořádek lepší, to nám zase sežere a vlastně za ty. Jídlo určitě, no jo. Kolik? Ne! Vůbec! Fenry oltář! Bůh, myslím, to je bůh Fenry, buď, sexu a myslím i úrodnosti tohle, a to je pěkný. To je super, plus 8 veřejného pořádku, tohle dělá 4, tady to bylo taky bok 12, ty krásu. Minus 6 růst za koleno. Tady budu muset postavit prostě svatyně další, když tady budu chtít tohle zlepšovat. Tady zrušíme ty. Dáme normální, tady taky dáme normální. A mohu dělat tak jen tohle, vidíte. Ale jo, no tak stává se to 1, 2, 3. Takhle. Ty mazej sem. A mám dostatečně početně velkou armádu, abych jim vyhlásil válku. Války chtějí spole. A už jsou doby na straně docela dost, to vidíte. A válka! Bohužel, jak to vypadá, tak je rozsekáme, i kdybychom nechtěli. Tak já jdu zautočit, ale než zautočím, tak zase vypnu načítání pro jistotu. Aby to nespadlo. Tak já zase tady hlásím, tak dáme začít rozmisťovat jednotky. Pohodě, musíme dobít i tohle, tak dobře. Tak to rovnou se přemístíme sem. Nepřítel podle mého názoru připluje tím. Loďme, tak jen to roztáhneme. Nepřítel nemá jízdu. Dáme pěkně ohnivé. Jeden, dva, tři. Tyhle jednotky dám dopředu. Takhle. Já bych to mohl tak jen v pohodě, takhle. To jsou vlastně nevycvičené jednotky, tak proto je dávám také dopředu. Jeden, dva, tři. Tady dám rovnou zápalní šípy. Nebojte, dole se je dávám také, abych jenom si je schoval.
nebudou střílet z lesa, budou vidět modrou oblohu. Pak tady dám tyhle jednotky, které už jsou nějaké více, jak to řekl, už trošku mají frček pár a našeho generála sem, ten bude honit prchající nepřátelé. A to je pěkný strom, vidíte? Tak si koupím naše krásné jednotky. Jsem úplně všichni nasraný, pěkně. Tady koupím na Vatanovy kopinky. To je vlastně, to jsou jediná Vatanovy kopinky a teď jsem ještě přibral lovce s dlouhými, lovce s dlouhými luky, ano, správně. Tak se schovávají krčej a tady máme germánskou mládež. O, mladý nejsou, nevypadají vůbec mladě, ale jo. Někteří vypadají, ale spíš, že nemají žádné asi ty zkušenosti. Nebo, co já vím, ale vypadají někteří jsou mladší o hodně. Kam spustit bitvu? Balista! To jsem se obával, oni tam nedostřelí, tak dám sem. Počkat! Dobře. Nepřítel, co já vůbec nevím, co dělá, dobře, už střílíme. A už to začne lítat. Budem pěkně se koukat sem, Dal jsem ohnivé, aby to ubíralo více jim morálky. O, trefili jsme se, no. To je novinka. Haha! Ono už jsou prostě pomalu za tou, za čárou do střelu, to je pak taky pěkný pluser. Ale proč ne, tak jen trošku. To je úplně skvělý, jo! To je hustý, prostě peklo jim padá na hlavu. Jako odvedenci skupím, jak se vždycky kryjou těma štítama a jdou. Kilčí prakovníci, jak mají ty nožíky, tak jen vyndaný. Bych chtěl jízdu, abych ty je prostě, jak se řekne, dobil. Ale to byl perfektní zásah tohle. Posílám tyhle jednotky, aby je prostě, jak se řekne, dorazili. A zasloužili si frčky. Tady jedny, sem, dobře, sem se to kropí a... Ty kros! A už lítají šípy. Nepřítel se snaží spojit s touhle určitě s armádou, která se právě bude chtít tady vylodit. Nebo vůbec nevím, proč to dělají. Já bych teď jim v klidu mohl obsadit to sídlo, ale to neudělám, takovou chybu. Já je prostě zničím. Budu se snažit je co nejvíc pochroumat. A generál už bude moc vyjet se svojí jízdou. Budou už, oni už prchají, ne, co se děje? Co se děje? Naštěstí moje jednotky se automaticky stahují, to jsem nevypnu. Tak vůbec nevím, co se děje. Kdyby přišly nepřátelské posily sem? To jsem si nějak nevšim. Jízda jede sem. Já tady mám dobře zabezpečený boky všechno. Když jdeš ty balisto sem, tak jeden, dva, tři. Radši sem pro jistotu. Oni vlastně dávají tyhle ty kolečka, vidíte to modrý, jsem vždycky zapomněl říct. Oni prostě pospuzují ostatní jednotky. Tady ty germánskou mládež sem. Ale po mě střílej. Jeden, dva, tři, sem budou. A jeden, dva, tři, vy budete střílet do nich. A jde do mého generála. On je moc roztáhlej, to je chyba. Ale jo, perfektně zdrcený.
Tady krásně rozjedem. Já, tu máš! Co jsem řekl? Balisty sem střílet. Ne na jízdu. Kurde, generál. Osu. To pak, když prostě rozkazy nikdo neplní, jo, nepřítel se žene za mojí jízdou. Pravděpodobně, otřesení už. No tak teď už, když nemají žádnou morálku. Tak tomu říkám lehká práce takhle jako. Asi já radši zkontroluji tady ostatní. Jo, nepřítel se nikam nežene, čekat. Lovce dám radši takhle, pro jistotu. Nepřítel jsem si nešim, že nemá žádnou armádu naštěstí. Armádu má, pardon, ale jízdu. Honíme sem, kolik jim zbylo mužů? 64, to je docela hodně. A rychle dáme dobíjení, protože oni by, aby nás se moc nedotkli. Jak se kryjou těma štítama, to je pěkný. O, zdrcení v pohodě. A krucinál! Tak to teď ten mi počítal předchytračil. A hodně nemile. Krucinál. A mý jednotky dáme sem. To je jedno, že jsme o něco přišli. Krucinál, to nepřítel byl hodně chytrý teď. Odventy skopím, ale perfektně to ale pěkně on mě, tato jeho pidi armáda mi vlastně zaměstnala naplno. Jednotky sem dám. A kopiníky taky sem. Vy nebudete krucinál utíkat. Jo, nepřítel se tady snaží na mě zaútočit, ale... Ale nemají šanci, protože dáváme tu. Máme tu. Vidíte, už prchaj. Naše řady se vůbec nezničily, právě naopak. Vy taky nebudete utíkat. Nevím, kam se ženete, ale ženete se sem. Ale tu, teď... Jízdu, teď zničíme uhrozenu, jak se vždycky kreju těma štítama. Sem. Odvence otřesení, super. Já radši tuhle jednu tatku stáhnu. My jsme strašně roztáhlí, dobře. Dobře, už jsem je stáhnul a... Frčky dostali ty germánská mládež. Dobře, vy sem. To je jasné vítězství tohle. Jako mít lepší armádu? Ale dobře jsem to předpovídal, že by náhodou se tady něco mohlo stát, tak jsem to tak jen zadělal vlastně ty, kde mimo odkud mohl přijít, nepřítel. No, tak to jsou... Jim lituju toho, že mám prostě málo těch jízdy teď. A už to všechno prchá, už to prchá. Škoda, že jsme nezabili generála. Our
Náš generál to projede celé a... Dobře, mám tady ještě jednu jednotku, kterou jsem si schoval v záloze, tak doufám, že to sem pošle, tady... Jo, tady jsou v pořádku, to je největší ztráta, tahle jednotka dostala nejvíc záhul, na tohle křídlo byl obrovský záhul. Opravdu perfektní záhul a dáme pokračovat, to je jasný, že jsme to vyhráli. Říkáš, nějak nemůžem... Jak se radují úplně, a teď to přeskakujou, je to ničí cestou, to je perfektní tohle udělaný. Já si musím pořídit jízdu, musím... Až budou ty hajzlové prchat, tak... Jo, to je skvělá zpráva! Umřel. Dobře, naše jízda. Tady jsou samé zbytky, zbytečky armády nepřátelské. Tady je největší armáda, tady má, jo, dostatek, tady má kolik těch, kolik se vnímá. A už nic. Dá se nějak zvýšit, inspirovat. Šílený výpad. Rychlost, dobře. Já je zkusím také nahnat. Ty by mohli zkusit střílet. Wow. Ha. No a to jsem trošku... No jízda jde na plný koule, jak se řekne. Jde na maximum, tady to je všechno pobitý. No. To je v klidu. Tady to děláme. Jo, germánská balista už dostala ten frčku stříbrnou, ne bronzovou, pardon. Ale jsme přišli vlastně dělat vítězný bod, když už jsme to vyhráli. Tak já to zrychlím, ale bohužel už koni budou asi jsou utahaný strašně. Vyčerpání přímo. Kdyby nebyl tak vyčerpaný, bych je nehonil, tak bych dohnal všechny. Už je konec, za chvilku bude konec. I když bych je mohl ještě těma svojí jízdou dohnat, skvělý. Jo, doháním je. No jo, ale tak oni tak přeskakou nebo ničí ty překážky, to je dobré. Tohle. To je, myslím, těžká tohle jízda, ne? Tohle. Urození jezdci, to bylo asi těžká jízda tohle. A teď do nich náběh. Juhu! Tady máš ty brakovníku a jich je hodně. Už generál si zasloužil už ty stříbrný, ale jak se úplně rozustečou, vidíte to? To je hustý. Se fakt líbí tohle. Super. Jdem si zaslužte, hástrcení. Ne, ne, nechci umřít, ne. Perfektní. Mě to prostě kem baví, je dorážet. On se nějak za chvilku už utečou a tady konec. A moc rychle nepadaj. A tady je fajn, já z toho rozloučím, protože to je fakt ztráta času. Já nám ukončím bitvu a zase to vypnu a za chvilku se zase ohlásím. Tak já zase sem vracím, ztratili jsme 346 mužů, nebo já jsem ztratil, nepřítel, no. Ten byl, dáme, zotročit a tě legrace. Tak co bude, všichni utečou, to jsem si myslel. A město nám leží u nohou. Wow, posádkové město. Máme pak tady útočníky, nájezdníci a tady, tak dám tady pokračovat v obklíčení. A co tady máme za ty? Wow, zase stepní jezdce bych mohl si najmout, jenom jednoho, zase mít tři, tak bych to zase mohl rozstřílet. Tak já počkám, ale to nejde, už ten let's play je fakt zase bude moc dlouhý, tak já se s vámi rozloučím a v příštím let's play si konečně dobem tohle, myslím, že to dobem tohle let's play, já to by zase tak trvalo tak 15-20 minut.
mým dobývání, protože mám hodně lukostřelců i tady těch. I balist germánských a to by byl tak pěkná fuška, i když tady mám taky docela dost zraněných těch vojáků. Votanovi kopníky, o to ne, tak já se s vámi před vámi asi opět uložím. Uložím si tu. Tak jo, to bude Xardes díl 7. Doufám, že se vám to líbilo, jinak jak, o čem jsem mluvil na začátku, rád bych, kdybyste se k ním nějak vyjádřili, tak a tak, teď to je všechno, tak nikdy naviděnou, naslyšenou a tak jo, tady se hlásí Xardes, ahoj!